Aha, ona už to zmizela. Ráj, mám to smrti. Co? Krásný, Svatební průvod. Tak,
podobně. Všichni na mě! Na něm hodně dej pozor, že přijede vlak. Přijede vlak, no. Cože? Ještě další. Cože? Taky jsme rodina, že jo? No už prší. No počkej, ne? No se tady je zkoušek. Máme... Aha, takže napropujem. Prosím vás, zpátky do vlaku. Zpátky do vlaku. Zpátky do vlaku. Proč? Počkej. Ne, nejpadně. Vy si děláte srandu. Děkuji, zpátky. Ježiši. Je krásný s tebou. Naďa trhá, kde pokyra než kališová. Nepokyra než kališová. Kradu, kradu, výborný. Co? A ještě se pivo sprchnu. Ne, podejte nám taky jednu švestku. Tak ještě. Na, vem si. Ano, děkuji. Ale já nevím, jestli jsou zralý, ale to nevadí. Jo, já už jdu. Už pojď. Paníku, pomůžeš mi. Díky. Díky, lásko. Díky. Koukej, co mám. Švestičky. Dáte, jo. Tak se nás paní pojďme. Co tam mám? Martine, když veme šišku a hodíš tam po zem, tak se do ruka vdáš. Kde je čára nějaká? To je to, ale když se trefí, sem. Jak ne, tak za celý život. Ne, to nemusíš takhle daleko. Jako pozadu, jo. Proč jsem takhle daleko? No pozadu. Pozor. A nečuji tam, vole. Jasný. Ale to musím od něj. Tady kopí. Jak patrona. Ne, to je to. Málo. Takže nic. Takže nic. Tak se rozvedu, no. No na ní měla jste si hodit, co? No, jako, já. No já bych měla hodit, no. Já ne. No, ještě půjdeš po svých nožičkách. Pojď. Ještě ne, ještě nebudeme nosit. Ne, ne, ne. Máš ještě tvoje nožičky. Nemá. Je. Dobrá, jsem horší, tak
4. To jsem to teplo. Nechat se nespálit, to nevím, jestli mám dělat na horku. To strejda takhle natáčí, tak to nejde, viď? No, mohli bychom udělat malou občerstvovací pauzičku. Musíš spadl na strom. To asi datelné. Tvoj datel. Jsme to měli trošku obrátit vůči Frantíkovi. No, to jo, no. Tam dojde. Tam je všechny horká. Den řemesel. Den řemesel. A loučení s prázdninami. No, začíná to v 10, končí to v 5. No, takže to je dobrý, že zase máme něco. Krásně. No. Štěpak. Pozor, pozor, pozor. Jo, tamhle. To je to doma komora. To je doma komora. Co doma? Tak, tady pojďte holky. Terezo, Kristýno. No Naďo. Já Česko děj, nešťastná ráda. Nemáte hodně ten deštník. No, prosím, tě, si zazvoňte. Já už jsem si zazvoňte. Počkej, já jsem si vzal prachy. Ivetka nás vyfotí. Ivetko, pojď sem, já nemám s tebou žádnou fotku. Pozor. Tady budou spadby, jo. Pozor. Tady budou svatby, jo. Ty jsme tady, Adelko. Já měla pocit, že já ani vkole, že to jíme v 11. No, a ty jsi no. Taky na ty ježdí. Už mi nabízí řízek a říkám, ne až v 11. Drží v pokudu, co máš. Máme taky řízky. Taky máme řízky. Je to Luka. My máme to měli. Já jsem to měla řízky. Sýrem a šunkou. Ty jsi ho ještě nevyndala. Já jsem se ještě nevyndala, jo. Ne. Jako opravdu. Já jdu vydávat druhé, jo. To ne, to je blbost, vyndala. Jo, je. Víte. Janí, podržíš mi ho. Jsi si jistý? Já si to vložím do baťohu, jo. Zacvakni si tu krabičku. Aha, vidíš to. Počkej, já si to zacvaknu. Dobrou chuť. Dobrou chuť. A jaký máš kuřecí, že jo? Jo, kuřecí. No výborně. Jo, se pochutnám. Ano. Ukaž, jak nám to chutná. Výborný. Hele, vždycky chutná. Výborný. No jo, oplatkáři.
Fotky. No. Jak blázni. Jak blázni, no. Dám. My jsme jak na kolonádě. To si jistí, že to třetí budete potřebovat. Tedesko. Takhle. No. Dám odvědět mámě. Novou vláhu. Zavoláme ty starý zašky. Oli. Jo, ahoj. Čemu jednu neplácneš teda? Taky ošklivej. Máme jít taky, jo. Pojďte, jsme na výletě. Ty bo, Paťo! Co doma komora? Co doma komora? No kde jste, Oli? Kde se tam perou? Jani! Holčičky! Holky! Holky! Ano, počítej. Máš... Já, Olinka je statečná rodina. Teda. Dobře, mě má. Pak jsem se nevěděl, že to jde. Já se ještě nevěděl. Pando, to nekomentuj. Big Bert, tě sleduje. Co nesmíš dát na film? Nemá ráda vejšky. Tak, tak teď mi někdo řekněte, kudy jdeme dolů, já to nesvěřu. No, tady tudy, musíme tady dojít. Ale já se nikudy jdu jít, teď zase zpátky. Jedině tady můžeš zůstat. Volejte vrtulně, kam nejdu. Na to, že to ponudám. Ne? No, ještě k tomu, no, tak říkám, tak jedu. A jestli utíkat, proč se jdu se taky dostat? No, jdi jo. Já se tady boky nevyvalím. Stále, no. Vá! Já vím, já jsem se to neuvědomila. Vá! Naďo, to bude návrat. To bude návrat. Ty jsi mi kamerová můj prdel. To tam nedosáhlo. No, tak. Ale já ti chtěla natočit jeho rek. Já ti chtěla natočit. Jak se ti Já ti tyde ško, ty jdeš hůl. A teď se nám říká, někdy do fakty. Jo, to je pará. Tak jdeme do. Tak jdeme do. Modlím. Zatí dobrý den. To tak já myslím, že jsou zmrzlý. Ještě tam jde někdo? Ještě. Ale vypadá to, že jo? A strejda. Permanentní je tam zaspa. Musíte zavolat. Jdeme naším směrem. Je to do kopce, děcka jsou zadechany. Já bych chtěl ještě tebe natočit, protože ty tam na snímku nikde nejsi. Ano, zatahuju pupek. Co pupek? Teda Martine, proč mi furt spíš dám takovou kousky kněr? Je to dobrý, tak si zavláš, my počkáme. Tak pojdem. Zavecí. No, počkej, nevidím je spodně. Ty tam točíš něco. V té tmě. Ne tebe. Tam bylo. No Naďa. Podívej. Co tam dělej? Všichni my nejdeme a říkám, víte co, běžte si, kdo chcete.
Zpátky do sedmi horek. My jdeme do sedmi horek. Vzal jsi papír? Nějaký máme. Máme, ty to víš. U domčitelů. A na co? Čuráka. No. Ale sem bych chtěla romantickou procházku. No. Za ruku v ruce. Máme počkat, že Kristýna. Jo, ano. Kristýnka jde čůra. Kristýnka bude čůrat. Kristýnka jde čůrat. Já taky. Ty taky ještě, a chceš pomoct, podržet. No, klidně. A na tábou. A odepnou. Ono, ono chce čůrat. Tak mu pomoct. Hele, tak toč, aby ti to podržíme. Já ti rozepnu kalhoty a sem dám a Helča podrží. Podrží. No? A já ti to zaoklepe. Oklepe. Ona oklepe. A já ti to tam zastrčím a zavřu. Ne, chudák. Já už nemůžu. Fakt, já nevím, proč taky stojím. A ty to dáš i na Facebook? Ne, na to, tohle video ne. Ne, já myslím, že ho dáš jako na to. Na ty Albert stránky. My jsme hyper. Ne, my jsme hypermarket Albert Liberec. Jo. Hurá! Bába, hyper, a hurá, hurá, hurá. Fotku a poslat do těch Albertů. No, ty se hlavně nechají slušně, protože tohle budeš na pokladnách poslouchat. Koho? Tady, Helenče. On jde na pokladny? Mm. A budu slušnej. On v pondělí se jde napřed už konečně. No jasně. Jsme tady! Zdolali jsme! Hele, vyhlídka, to je, jak se to jmenuje? Vyhlídka u Dvíčka. Dvíčka, do malýho. Kde je? Tej vole, to je masaka. No teď jo, no, my jsme byli tam. No to je nádhera tohle. Tady hlavečka, no, já si to dám, mě to fůká, pravá seno sláma, sedmi horky jsou již za náma. Zdravím účastníky výletu, sedím na dvoře, snídám a vyhřívám kosti na sluníčku. Tak pěkně šlapejte a dodržujte pitný režim. Čekejte na ty pomalejší, ať nemusí vyjíždět hledací četa. Vidíš to? Večer masáž, nejlépe francouzskou vodou. Čustík, tak se mi napsal, tak účastníci zájezdu si přejí krásné narozeniny. Neopíš se nám. No, to je hezký. Jo, masáž, ještě tak to jste jediný, co to řekli. Krásný. Já na to nějak moc nereagovala. Ty jediný, co to takhle jako třeba řekli, že děkuju, že jsem no, děkuju. Jak jsem tam řekla, že jsem stalo, že ta kačka má... On tady není odpadkový koš? Že to se to tady válí pozorní. Víš, jako, že by třeba zvedli i to kafe a říkají tak kačce na zdraví, no, že? No, no a tak jako... Zespívali, a já jsem na tom přišel jako SMS, tak jsem to jako... Sedni. Před nima jako byl... Mami! Slíbí a ptají mý cíly! Mami! Se smá. Ještě chvilku a já dojdu domů bez bohu. Už se vleče, svůdná jen v kleče. To dobrý, ten tanečník roužek. Cíly kolizbývá víry, kam nemám. Takovýhle písničku jsme máme na tábu. Taky, no, to je správný. Pojďte.